narození, že jo? Já rodíš se, protože poličím, že ale tam taky akrajkové. O to, jako začneš dělat fotbal, tak ať se dostaneš jako v sezóně do B třídy. Vždycky se říkal, že se vyhodí hlavička z týmu. Ale jelikož máš ten vrozený instinkt, to jako zabíjáka, no. A Petr Homolu mimochodem mi vyčítal, to, já jsem říkal, hoši, tolik gólů hlavou poslední rok, tak nikdo tady nejel. A Petr Homolu, a kolik si dal gólů zisku, já říkal, hoši, když máš ten právě výběr místa, Josef, drží mi. Timing, opravdu timing. Hele, nezáleží, jaký si na místě. Když máš ten správný timing, jak si dělá na dělníku. Počkej si jo, víš tady. Ten trevo, ten si hráčů čtvrtý poloviny. Vidíš? Budíčko. Je tak 45 let. A co ty? Mladý, neskušený kluci. Vyslej toho molu, se ženou za míčem a bez druhého Petra na bakany, takhle neběží. Ale zkušený hráč jako já. Počkej si na nejhodnější místo. Kolmaňo, takhle tam bylo, vole. Nejdu za tím. Hele, a že se říká, že nejlepší hlavička si koukají Petra proti hráčů. Takhle tam bylo. Hlavo, ty vidíte jako svině, vole. Protože si na střídačku psík s vašonem, vole. Ty se drží, ty mají infarkt extru. Láďan nechce polici kariéru, vole. To byl gól, který jsem ještě neviděl. To neviděl. Oči, já ho taky neviděl. A ty víš to, že jak chcete. Já mám takový krásný goly. Mimochodem, letos jsem dal glomu ještě hlavou. A Derby proti Polomaru taky vítězný na 3-2. A jestli chcete dávat taky takový goly, jako dáme glomu, tak uvidíte Pavla v které straně. A vy chcete zápas natočila kamery. A uvidíte ten můj pohyb. Tam v tom pokusovém území díky, když jako tlačím. Já si musíš počkat, vole. Ty sám zavěsíš, vole. Pojď sem kam jdeš, vole. A běžíš.